Mám v ruku obálku, ve které je jméno páru, který skončil na třetím místě. Jaký je to pár? Je to tam? Já to v tuhle chvíli už vím. Chtěli byste to vědět? Jo. Tak pojďme na to. Párem který se umístil na třetím místě ve třetí sérii Love Island Československo je Rachel a Claude. Claude, jak se teď cítíte a čekali jste takový výsledek? Upřímně jsme nečekali nič, protože já jsem ani nečekala, že tu budem. Takže ale jsme radí, děkujeme, že jsme tu mohli být. No já jsem rád, že hlavně skončilo to napětí a že už to víme teďka, takže teď už jsme si vydechli, je to dobré. Já si myslím, že třetí místo je krásné místo a že to, co mezi sebou máte, je mnohem víc než vítězství. Můžete se jít posadit. Ještě jednou velký potlesk. Pár na třetím místě, Rachel a Claude. Máme tady už pár, který skončil na bronzové pozici, ale stále ještě nevíme, kdo je absolutním vítězem třetí série Love Island Československo. Přede mnou stojí ještě dva finálové páry a napětí by se dalo krájet. Milá srdíčka, milí diváci, za chvilku už vás přestaneme napínat a dozvíme se jméno vítězného páru. Tak tedy, Vašku, Lukáši, Můžu to nespěšit? Takhle, prosím. Ne, já jsem tu prvýkrát, dobře? Já vím. Ne. Tak už. Chtěla jsem říct, že na nošení obálek je vás škoda, ale vidím, že vám to velice jde a je to přesně funkce pro vás. Děkujeme. Děkuju. Tady nejsou poražení, jen. Až na toho, kdo to nevyhraje. Už můžete. Ale... Jo. Můžete. Jsem zvědavá, jak to vidí naši diváci a koho zvolili vítězem letošní série. Tak tedy. Já už to vím. A dostala jsem informaci, že výsledky hlasování byly velmi těsné. Párem, který získal největší přízeň diváků třetí série Love Island Československo, je...